Celé to začalo vlastně tím, že jsme se nemohli potkávat, nemohli jsme se setkávat ve výuce, nemohli jsme se dokonce setkávat ani na obědě. Naši zaměstnanci mohli konzumovat pouze stravu balenou v plastových krabičkách, kterou distribuovala naše menza, a vlastně vznikla myšlenka využít tento plastový odpad pro něco, co by připomínalo tuto smutnou dobu. Ten odkaz té platformy Memento COVID vlastně tkví v tom, že je to kruh, který je symbolem jakéhosi spojování lidí. Ta myšlenka byla postavit místo, kde se můžou studenti po celé té pandemii opět setkat. Jednou z těch výzev té soutěže bylo také to pracovat s tímto materiálem recyklovaným, s tímto granulátem. Pro náš pracovní tým, který se zabývá nějakou vizuální stránkou, tak to byla výzva, protože nikdy předtím jsme vlastně s takovýmhle jakoby materiálem nepracovali. Co se týká té technologie, jedná se o standardní zpracovatelský proces, kdy polypropylénové misky jsou nejprve dezintegrovány, čili roztrceny. No a proto, aby mohli dále postoupit další zpracovatelský proces, který zahrnuje samozřejmě přídavek různých aditiv, stabilizátorů a posléze zpracování do finálního tvaru, který je možno vlastně vidět na dané realizaci. Za celý tým, který se podílel na tomhle projektu, tak si myslím, že největším přáním skutečně je, aby ti lidé, kteří si tam přijdou odpočinout, sednout, si vlastně uvědomili tu chvíli toho okamžiku, toho, že můžou být spolu, sdílet ty myšlenky, že se můžou zastavit a jednoduše se potkat. Symbolický odkaz na to, že i v dobách, kdy se zdá, že je nejhůř, je lepší něco dělat. A COVID Moment to je vlastně důkazem toho, že když se spojí dobrá vůle s dobrým nápadem, tak z toho vznikne něco užitečného, smysluplného. Vzniklo z toho to, že jsme schopni spolu spolupracovat, táhnout za jeden provaz, že jsme se byli schopni naučit novým věcem, řešit problémy, se kterými jsme doposud neměli žádné zkušenosti, a vyšli jsme vlastně silnější, než jsme byli předtím.